první vylidání osobné. Já jsem Orxy neboli Sisela, je tu se mnou celá skupina a rozhodli jsme se, že přibereme jednoho kamaráda. Je to Toxik a neřvi už, prosím. Říkáme mu tak, protože když si prdne, tak smrdí fakt extrémně. A pokud dosáhneme 10, tak vás už všechny zabiju. Už máme asi 7. pokus. 7. pokus. Počkejte, hnedka jsme zpátky. Teď. Čau. Tak jsme zpátky, my jsme totiž zase, my to točíme ty vlogy ve stejný den, asi Po 7. Trapné události po 9. Po 8. Ne, točíme to po 7, ale teď byl střih, že jo? Menší. Ty vole, jsi dovolil, co? Ano. Až moc jsi dovolil. Zdravíme všechny, co se na nás koukají. Jo a moc krát vám děkujeme. Ale tohle se nedá. Pořád. Tohle se nedá. Dáme to na hřišti. Jdeme poslední. Ale kluci, necháme to být takhle. Jdeme okolo. Ahoj, Ani. Ne, pojď, za náma, Kelu. Povím vám tohle, ten výstup nahoru říp je hrozný. Jo, no. A já si prdel na všichni jdem. Jdeme, nechci říkat město, je to blízko Ukácová u Kutní hory. Je to zruč nad Tátavou. Ty blbečku, já to vypípnu. To není Zruč prostý. nad Tátavou, zruč nad Tátavou, zruč nad To Tátavou. vypívám. A jo, ano. Ale nevědí, kde mám bydliště. Jsou to Víte, do u školy tam jsou prčice. jako 4 paneláky. Máš to? Tam bydlí Vanguard, to bys přižnu, jo? Vaguár. Ne, to ne, já chci bydliště. Jo. Ani ne. Hej, ale zase, že můžete říct, že ty můžou být na... Tak jo, konec videa, se jdem na to. Hele, poslouchejte mě, já musím dát sek.